já jsem byla přesvědčena, že by se měl objevit nějaký kandidát občanské společnosti a že by bylo dobré, kdyby to na sebe někdo vzal. A protože se nikdo do té doby, než jsem řekla ano, nepřihlásil, tak jsem řekla ano a pak naštěstí vstoupili do toho další, takže nejsem sama a to jsem ráda. Paní Táňa Fischerová je také spojena právě s nadací Vize 97. Já bych ji poprosila, kdyby byla tak laskavá a přišla nás pozdravit sem na jeviště. Já jsem moc ráda, že jsem tady. Já se přiznám, že jsem tady poprvé v životě, protože já jsem vždycky měla adventní koncerty České televize a tím pádem jsem neměla volnou kapacitu, abych sem přišla. A tak jsem moc ráda, že letos to vyšlo a že konečně tady jednou můžu být a pozdravit a že podporuju všechny ty organizace, které tady vystavují a které vlastně tím pomáhají vlastní činnosti, tím, co prodají a co vyrobí, to je úžasné. A já jsem moc ráda, že jednou můžu být u toho. Já mám veřejnou dopravu ráda, ta je nejlepší. Ježíš, my jedeme rovně. To je změna, to je ta změna u šestky. No, to jsme nechali ujet. Ne, tak vystoupíme a pojedeme šestnáctkou, to je dobrý, tady je zajet. Oni změnili jízdní řád šestky. Tak za 50 teda. Bude to za 50. Vy máte ještě dražší DVDčky, ale no, já bych si to děkuji moc, hezké Vánoce, kdyby jsme se chtěli. Nashledanou. Včera, jak jsem říkal vám v autě, ten pán Rozhon. S celých rodinami. Tak jsme dneska měli dvouhodinovou schůzku, no jakoby nepopsatelné, odnesem si teda jako seznam úkolů, nicméně. Úkolů no, pro nás. Jakoby pro nás, jako pro mě, ale oni budou makat teda jako hodně. A koupili teda, začali vyrábět teda jakoby. Sám začal vyrábět. To sami, no. To nejsou naše návrhy, jo. To jsou návrhy od lidí, to tady musím říct na kameru. Protože kampaně decentralizma opět to musíme jako opakovat, takže ale tohle je prostě o těch lidí s Chrudimi. A oni všechno vyrobí po 5000 teda. Vykážou nám to. A vemou si na starosti ve východních Čechách, si vemou na starosti distribuci materiálu po celé republice. Já myslím, že to základní by mělo být, aby lidi se trochu narovnali a měli pocit, že jejich život má zase trochu větší smysl, což souvisí s tím otevřením prostoru pro tvorbu, pro tvořivost a i proto, aby člověk zase víc znamenal a nebyl jenom lidským zdrojem, což si myslím, že je dnes. A jak tak jezdím po vlastech českých, tak o tom hodně lidi mluví a že opravdu toužejí potom nadechnout se a zase mít pocit, že život má smysl.